tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím. A netradičně mi přišlo, že ve věštírně místo meditace s kartami uděláme meditaci s věšteckými tyčinkami, které nejsou mé, nejsou to ty, které jsem dřív používal. Já jsem ty své přetvořil v karty Zlatý kartopád. Nicméně mi chodilo vzít tyhle a chodilo mi vyklepnout tady tři, ale uvidíme, jak to vyjde. Tak co? No! A ještě jedna. Tři. Tak. Krásně nám vlastně padly po pořadě a já začnu tou spodní, která představuje číslo 21. A mně chodila, že je to vlastně taková minulost, tak si ji pojďme přečíst. Manželství je požehnané spojenectví, jsou-li yin a yang v rovnováze. Drak a fénix jsou propleteni do sebe, sjednoceni ve sladkém snu lásky. Báseň popisuje harmonii vesmíru. Drak a fénix stělesňují principy yin a yang. Věžba předpovídá příznivý osud zvlášť v lásce. Stali zrovna sami, nejspíš si brzy najdete nového partnera, ale to minulost. A existující vztahy budou posíleny. V podstatě bude všechno probíhat harmonicky. Zdraví a bezpečí, pokud zachováte ve svém životě rovnováhu. Všechno směřuje k pozitivnímu výsledku, yin a yang jsou stavebními kameny vesmíru a jsou-li v rovnováze, všechno funguje, jak má. Musíte si najít někoho, kdo vás doplní, vnese do vašeho života pocit harmonie. Zapomeňte na vzrušení a nebezpečí, potřebujete někoho, kdo vám nabídne to, co v dynamice vašeho života chybí. Vy sami musíte vědět, jestli to má být yin a nebo yang. Takže to je ta minulost a může to být, že jste hledali, nebo že jste si byli vědomí toho, jo, kterou kvalitu potřebujete. A ještě mi chodí, že někdo to objevil, ale vlastně to odmítl. Protože si myslel, že to je špatně. A teď už je jedno, jestli to odmítl ve své mysli, anebo jestli to odmítl, protože třeba někdo právě takový vstoupil do jeho života. Nicméně můžeme říct, že tak, jak se doposud ty věci vyvíjely, byly vyrovnáním nějaké obecné energie. A chodíme jako ve smíru vašeho života. Že to, co jste do současné doby prožívali, bylo pouze vyrovnáním energií. A teď to nebudu vztahovat ke vztahu, ale k životu vašemu obecně. Takže pokud jste třeba zažívali nedostatek, tak se jenom něco vyrovnávalo. Jo, nějaký protipól. A chodíme uvnitř vás, jo, že nějaká vaše energie uvnitř vás potřebovala být třeba oslabena, ku příkladu, nebo posílena. Možná vaše ohnivost, vaše dynamika byla oslabena nějakým nedostatkem, aby se proměnil trochu váš charakter. Necítím to jako zkoušku charakteru, to vůbec, spíš bylo potřeba vám něco ujmout, anebo přidat. Něco, co jste potřebovali, aby byla nastolena rovnováha. Tak to je, co mi chodí k té minulosti. Pak tady máme přítomnost. Tady máme číslo 28. Tak se na to mrknem. Není to až tak daleko od té 21. Takže přítomnost. Učenec pronesl slib na mostě. Říká, nepřekročím ho znovu. Jedině kdybych přijel na voze, ve voze taženém koňmi. Štěstí mu přál a překročil most zas. Nemůžete dosáhnout všech svých cílů hned. Mějte trpělivost. Bohatství a postavení vyžadují čas a námahu. Nakonec vás však blahobyt nemine. Měli byste zapracovat na osobních vztazích, než se jim plně oddáte.
Přestože pracovní problémy budou brzy vyřešeny, zdraví vám možná nějakou dobu přát nebude. Učenci v Číně měli mnoho příležitostí k úspěchům, jakmile prošli císařskými zkouškami, neboť ty byly branou k váženosti a lukrativním místům. Aby toho však dosáhli, museli mnoho let denně studovat. Většinou to za to stálo. Dejte si na čas. Musíte pracovat na tom, co chcete, nejen předpokládat, že vám to po nějakém právu náleží. Takže vlastně to, co potřebujete, je v současné chvíli odhodit samozřejmost. Co všechno vnímáte jako samozřejmost ve svém životě? Možná laskavost druhých lidí berete jako samozřejmost. Že si nevážíte drobných jako náznaků pozornosti, vstřícnosti. Chodí mi říct i, že berete jako samozřejmé něco kolem úsudku, jako když berete jako samozřejmost svoji bystrou mysl, svůj bystrý úsudek, nebo úsudek někoho jiného. Jo, že není úplně jako samozřejmý, že vám někdo poví, jak věci vidí, nebo jak je vnímá, že úsudek druhého člověka může být taky vlastně jako potřeba akceptovat, přijmout ho. Ve smyslu, není samozřejmé, že mi lidé říkají svůj názor na to, jak věci vidí. Díky tomu mohu já něco změnit. A trpělivost, pokora, dávám své úsilí do věcí, o které mi jde. A trvám na tom vnitřně, že ty věci dokončím. A dotáhnu do zdárného konce, takže třeba studujete, chcete opustit školu ve druhém ročníku a tohle to by vám řeklo, ale vydrž ještě, jako zvládneš to, dej tomu všechno svoje úsilí, nakonec se ti to všechno vyplatí. Takže to je, co se týká přítomnosti a budoucnost. Vychází nám tady číslo 650. Asi ta kamera to nezabere. Wow, teď nám tady málem vypadl celý osud. Tak, 650. Tak si ji přečteme. Co nás čeká v budoucnosti, pokud toto rozšíříme ve svém vědomí? Dýka ukrytá pod vodou se promění v draka, takže zase drak, vyletí k nebesům a urazí tisíce mil. Takový příběh nemůže znamenat nic nedobrého. Vystoupáš z hůru, když projdeš tvrdou zkouškou. V vašem životě se blíží velká zkouška, pokud ní však uspějete, hodně získáte. Nastala příhodná chvíle uskutečnit všechny plány. Přestože se setkáte s těžkostmi, nezapomeňte, že nejlepší je vytrvat. Čekají vás úžasné příležitosti a vy musíte vydržet navzdory problémům. Možná bude chvíli trvat, než se vše obrátí ve váš prospěch. Pak už máte před sebou jen samé úspěchy a šťastný život. Ať vás zrovna trápí cokoliv, pokud se s tím dobře vypořádáte, stane se z toho zdroj velké radosti a úspěchů. Dýka je symbolem nebezpečí a problémů, jimž momentálně čelíte. Drak symbolizuje schopnosti vynořit se nad hladinu současné situace a stát se vítězem. Že jako opět mi chodí, že je to potvrzení toho vašeho dlouhodobého plánu, že si máte jít za svým, máte do toho dát všechno, máte si pěstovat pokoru, ale zároveň být cílevědomí, vědomí svého cíle a za ním si vlastně bez okolků jít. A možná nebezpečí, o kterých se tu hovoří, cítím jako platbu, jo, platím za svůj úspěch a je to součástí toho, neznamená to, že ty problémy jsou, nebo ty zkoušky jsou odrazem nějakých negativních energií, tak vůbec nevnímám, ale o to více si pak budete vážit toho vydobitého, takže vy vlastně díky těmto zkouškám dáváte vážnost tomu, co děláte, nebo přikládáte vážnost té své cestě. Je to cena, kterou vlastně platíte za kurz životem. A mimochodem, ta věžba je velmi příznivá, je tady spoustu příběhů, které tak příznivé nejsou, věřte mi. Takže bych řekl, že je to takové požehnání pro vás i pro mě. Tak si toho važme a poděkujeme za to. Namaste.